Zdarec, vítám vás u dalšího videa, já jsem Davík a dneska si jdu zahrát zase další díl z naší série Skyward Challenge, nebo Challenge, to je jedno, a bude to dneska Challenge No Armor, takže jdem na to. Takže hraju normal mod a v této challenge jde o to, že nesmím na sobě mít žádný armor, žádné brnění, takže všechno hned vyhážu. A vždycky tady na normálnech dostávám, nebo nedostávám vůbec žádný dobrý armor, žádný chestplate. Teď zrovna samozřejmě dostanu skvělý chestplate, všecko, ale zrovna ho nemůžu použít, takže tady vidíte, že karma existuje. To jsem skočil, dobré. Ani jsem tam nechusel dávat blok, zrovna nepotřebuju toto. Jsem se bál, že spadnu do voidu. A musím to hrát nějak chytře. Teď si vyberu věci, to rovnou vyhodím. A nikdo za mnou nejde, takže si přeházím nějak líp věci. Mám celkem dost věcí. Počkat, nejde, nikdo nejde. Takže, nevím, jak to budu hrát. Potřebuji asi shodit někoho do voidu, protože to je asi hodně těžké takto někoho zabít. Když tento celkem dobrý level. Takže to asi nedám. Počkat, pořádně do něho budu střílet tímto. A pak se rozhodnu ho zabít, trefit. Ne, to nebude fungovat, prostě ne. Jsem prostě špatný, že? Takže radši budu zdrhat. Protože, nevím. A tam ještě týpek s ještě lepším armorem. To se mi líbí. Bum, nezhodíš mě. Nezhodíš mě. Mám perlu, kterou samozřejmě netrefím. No, tak zkusím si vzít tady tento kit baseball playera, který normálně nepoužívám, ale má tady knockback, takže to s ním bude lehčí. Budu moc zhazovat lidi líp do voidu. A samozřejmě toto nemusím brát vůbec. A uvidíme, jestli se podaří. Takže mám dost věcí, jenom si na sebe neházím toto, což určitě nebudu potřebovat, ale to je úplně jedno. A chci radši toto. A šel bych na střed. Nikdo to není. Počkám, až tento týpek něco udělá. Já mám nápad. Pojďte sem. Já to nejsem. Já to nejsem. Doufám, že sem někdo přijde a já ho zabiju. Tak to shodím do voidu. Jenže tu nikdo prostě nejde. Tak je tu někdo? Tam není nikdo. Aha, tak tady asi u mě nikdo nebude. A typek už jde za mnou, se nalákal. Já si zkusím zase takto nějak líp postavit. A nějak ho zhodit. Ne, prostě ne. Hele, týpek. Týpek, pojď a já tě zhodím. A nevím, co to bylo. Co to bylo? Teď asi zemřu. To se mi nelíbí. Bych potřeboval si udělat čas na to, abych si snědl jabko, ale to asi nestíhám. Jo, dobré. Takže jabíčko. Teď se pokusím někoho zničit. Pořádně. A bum, spadni do vejdu. Dobré, spadl. Takže mám jeden kill, ano. Ale tento týpek se mi nelíbí. To hraje dobře, ještě má chestplay. Bum. Bum, já do něho zkusím hodit snowball. A zhodit ho. Ne, on spíš shodil mě. Ale toto vypadá jako dobrý kit. Jako dobrý výběr. Takže třeba se mi to podaří. Zkusím si to dát dvojku kašlu na luk. A potřebuji, ale jo, jsem chtěl říct, že potřebuji armor, který ale vůbec nepotřebuji. To nedává smysl. Takže mám aspoň dost bloků. A teď už zase můžu jít na ně. A nevím, proč to mám takové strašně divně se to teďka hýbe, zkusím to potom. Vidíte, že to je strašně divné. Zkusím to potom nějak opravit, ale si radši budu dávat pozor na tohoto týpka. Skákej. Tak ne. Může skočit rovnou. Já si rychle vyberu čestku, samozřejmě dostanu skvělý chestplate. Počkat, ne, není to lepší. Počkej, já mám tu helmu, to jsem nechtěl. Jsem ani nemohl mít. A bum. Jo, jeden mrtvý. Počkat, kde mám? Tady. Dobré. A co sem si dám? To už mám jeden kill. To bylo celkem dobré. Bum, ty zemři, prosím. Třeba mu tam... Ne. Jo, jasně, já se zapálím, protože tady je nějaký blbý, ach jo. Celkem mě to naštvalo toto. A teď mě týpek zabije. Pojď na mě. S tě bojím, strašně moc toto uhasím, nejlépe. Nejlépe mě zase trefí. Dobré. Tady se mi vůbec nelíbí. Radši stáhnu, pokud
Do té doby neuhořím, neuhořil jsem. Bum. Bum, spadni, spadni. Co? Já jsem ho nebyl schopný odknocknout. Buď to bylo tím, že jsem ho ani netrefil, a nebo prostě hypixelem. No, takže zase nesmím zapomenout si shodit toto, protože to by bylo celkem porušení pravidel, což nemůžu dopustit. Počkat, co jsem to udělal. Musí lávu. A ještě ta jedna čestka, no nic moc, ale bloky se hodí vždycky. To je strašně divné, prostě nemít žádný armor, ty shoř. A já jdu, co jdu? Jdu dělat jako, že to nejsu? Nejdu. Ne, tak jsem doufal, že ho trefím. Jo, pitomé půl bloky. Nejhorší věc nastavení, tak to. Nejhorší věc, to si nevybral, nevím proč. Možná bych mohl aj někoho zkusit zabít lávu, ale já s lávou neumím, to je problém. Ahojky člověku. A zemři, prosím. A zabil mě, ach jo. Pořád dávám jeden kill. Já jsem se tam chytil do té lávy nebo do vody, ty nevím, zbytečně. Jo, a jen tak mimochodem, pokud by někoho zajímalo, jestli budou nějak, nebo jestli moje videa vychází nějak pravidelně, tak rozhodně ne. Protože já prostě někdy natočím, co chcu. Natáčím prostě po každé, co chcu, no. Nejenom někdy. A, ale ne, proč? Jsem si jaksi neuvědomil, že na té mapě se celkem často rašuje. Takže to nebylo úplně nejchytřejší, co jsem mohl udělat. Já si budu brát aj věci. A i toto a všecko to vyhážu. Všecičko to vyhážu, ty půjdeš určitě na mě. Počkat, já tě tady nebudu moc zabít, protože budeš mít lepší věci. Nechoď na mě, ne, nedělej to. Prosím, buď chytrý. Zase vyhodím toto. Pojď spadni. Ne, tak ne, toho asi nezhodím. Počkat, bloky bych si mohl vzít. Na mě bude určitě útočit, to je jasné. Jak to udělat? Jdu sem do domečku. A tady má ho od knockbacknu. Boom, zemři. Co to bylo? Proč nejsem schopný normálně odrazit lidi? Normálně, že by ho to takto odhodilo pryč, knockback 1, ale ne, prostě Hypixel řekl ne. Člověk si prostě řekne, pohoda, easy, to vyhraju. To bude úplně v pohodě challenge. Ale ona jaksi není. Což mě celkem překvapuje. A nemám ani vodu, což je hezké. Jsem velice rád, zase vyhodím helmu. Zase bych na to zapomněl. A tak jdu stavět. Zajímalo by mě, jestli se mi ale podaří vyhrát. Celkem by se mi to hodilo. A počkat, tady chci toto, tady chci toto. A tady chci toto. Konečně knockback funguje. On mě dal tak jednu ránu. Počkej, kam jdeš? Kam jdeš, tady nemáš co pohledávat. Tak další mrtvola. Já nemám šípy. Mám, zemři. Dobře, nezemřel, nezabil jsem ho, dobře. A teď, pojď, on půjde na mě. On půjde, nepůjde na mě. Není blbý. A já jsem doufal, že tam půjde. Jdi tam. Já ti nic neudělám, já nemám luk. Nemám. To je jenom meč. Se bojím, že mě tady někdo zabije zezadu. Bum, a je dole. To bylo dobré. Tady máme dalšího človíčka. Žabu tady máme. Žabáka. A mám nápad. Mám skvělý nápad. No něco, co to děláš? To nějaký pokus o jitterbridge možná? Bum, to se nepovedlo. Že? Kam to letíš? O, počkat, já bych ho mohl zabít normálně. A co to bylo? Kolik mu zbylo? Aha, 5 hápek, ok. Ach jo, 3 kily jsem měl. To si pamatuju. Ale tak to nevyšlo, tak to vyjde teďka třeba, vyhodím zase toto. A co ne, no nemám nic moc věci. Ale co taky čekám, že? Když nemůžu mít armor žádný. Tady zase bude miliarda armoru. Jsem si měl vzít lávu. Si ji vezmu teďka a zdrhám. Zdrhám. Bum, ty spadni. Nespadl. Já nevím co teď normálně. Já se bojím. Teď nemůžu zůstat v nebezpečné zóně. Jsem mrtvý. A dostal jsem tuto mapu, takže mám lepší kit. A jenom vyhodím toto, vezmu si toto a týpek na mě už jde útočit.
To jsem velice rád, že chceš zemřít. Se stejným kitem. Tady máme dalšího člověka. Dalšího, kdo by rád zemřel. Dobré. Pěkně z něj tam odhodil. Já nechci tam jako moc útočit, že? Že ty mě celkem lehce zhodíš. Se mi nelíbí. Bum, zemři, umři, dělej. Jo, dobré. Jedna mrtvola, nebo už druhá dokonce. Tak to je hezké. Nevím, co to mělo za kit. Ukažte. Si můžu naenchantovat věci, ale to já úplně nepotřebuju. Mně se spíš teď hodilo víc bloků. Ano, mám tu. Dobře, toto je asi nejlepší meč, takže ten si nechám. A taky už nepotřebuju. Co nějak seřadím líp. A už jenom pět lidí, nebo čtyři a já. Tam ten týpek na ostrově má tak skvělé věci, to je smutné. To je hodně smutné. Ale co ty tam děláš? Bum, jednou jsem tě trefil. Co teď? Ten týpek na mě zautočí, jo. Jo, skvěle, to nezabí mě. Počkat, já nemám knockback. Já teď mám úplně na nic věci, počkej, tebe zhodím. Děkuji, že jsi tak pitomně nechal zhodit. Jsem velice rád. Já nevím, co teď. Ach jo, potřebuji aspoň snoop. No, tady plná česká armoru a já prostě nemůžu mít armor. Pochop to, hro. Teď můžu nazbírat kolik co věcí. Stejně budu mít vždycky horší věci než on, protože on má armor, já ne. Už mám stejně. Pojď na mě útočit. Neboj se mě. Bojím spíš toho skeletona, než jeho. Vypadá jako lepší hráč. Ten skeleton. Aha! To nebylo hezké od tebe. Vůbec nebylo hezké. Naštěstí jenom snowball, jiné luk. A i tím lukem bys mě dokázal zabít. No, jdi tam, jdi po cestě. Mám připravené snowbally, abych ho zhodil. Až půjde po cestě. A nenechal se. Ale vypadá špatně. Takže je mrtvý. Mám dalšího člověka. Já zase vyhodím armor s dovolením. Dalšího člověka, který by rád zemřel a je mrtvý. A teď už mám 5 kilů. A už jenom jeden člověk. Ten bude tam na tom ostrově a už jsem viděl tu hlínu. Už jsem to viděl. Do prkínka. To bude těžké, to nedám. To už vidím, že nedám, ani nemám perlu. 5 kilů, ach jo. Škoda, že ten, co na mě neskákal, nebyl poslední, no nevadí. No, měl jsem 5 kilů, ale výhra to nebyla. Což není dobré, že já výhru potřebuju. Počkej, nebyl tam lepší meč, nebo se mi to zdálo. Mám jenom sny. Počkej, já sem skočím taky, ale já to na rozdíl od tebe dokážu. A. Jak si líp přirovnám věci. A tady skočím. Doufejme, že tam nejsou vybrané čestky a hlavně, že tam nikdo není. Nic z toho se nevyplnilo, což je krásné. Jasně, neumím normálně jednoduše kliknout na to. Na item. Ale co pak to vidím? Toto, což můžu rovnou vyhodit. Bum. Ne, tak ne. A toto, co si můžu rovnou přehodit. Nevím, jak to teďka zahraju. Mně by se hodilo i trošku víc lepších věcí. Že já nechci, aby tady někdo na mě zautočil, protože jakmile tady zautečí v zavřeném prostoru, tak jsem mrtvý. Proč si beru armor, když ho absolutně nepotřebuju? Potřebuji vysvětlení, prosím. Nikdo sem nejde? Jsem co si slyšel, ale možná se mi to jenom zdál, doufám. Dobře, armor pryč. To jsem. Co to dělám s těma blokama? Tak, enderpearl mám, což jsem celkem rád. A asi počkám, až někoho najdu. Tady někde je poslední týpek, ano, už ho vidím. A budu dělat jako, že tu nejsem, jako že jsem noob. Už ho v životě nenajdu. A počkat, teď jsem dostal skvělý nápad. Je úžasný, jenom ho uskutečnit. Rychle ale. Rychle. Boom, tady se nedostaneš pryč, tady má. Už nikdy. Teď miliardy TNTček. Bum. A zdrhám, doufám, že zemře. Bum, on nezemřel.
Jenom já jsem skoro zemřel. Má diamantový meč, si děláte stranu. Získal diamantový meč. A je mrtvý, doufám, že neměl perly. A good game. S jedním killem, ale good game. Takže jo, já doufám, že se vám toto videjko líbilo. Nakonec se mi to teda podařilo, i když jenom s jedním killem, ale předtím jsem měl 5 killů, bez výhry, ale to je jedno. A uvidíme se zas u dalšího videa. Určitě nezapomeňte na like a to je tak všecko. Mějte se. Čus.